Dobrý den. A já tady pro vás mám teda další výklad, který je inspirovaný jedním dotazem, dotazem jedné z vás, který mi přišel do e-mailu. A já ještě než začnu, ještě než se podívám na ty karty, tak já vám znovu, tak jak to tady říkám skoro pořád, moc poděkuju právě za tady tuhle vaši inspiraci, kterou mi posíláte, ať už je to teda do e-mailu, anebo do komentářů pod moje video omlouvám se, že neodpovídám hned, že neodpovídám obratem a já právě proto, že se snažím vám tady nahrávat videa, vykládat vám karty, nahrávat vám videa, ať už se to teda týká těch na, toho našeho lásky plného čarování a nebo dejme tomu nějakého čtení příběhu, a, tak já prostě potom nestíhám teda zprocesovat tady tuhle administrativu a odpovídat obratem. Takže pokud máte pocit, že jsem vám ještě na něco neodpověděla, ať už je to komentář anebo e-mail, já se k tomu opravdu dostanu. Jenom mějte, prosím, trošku strpení. A mějte, prosím, trošku strpení i pokud jste mi poslali nějaké téma na výklad, ono se toho naskládalo tolik. Já jsem si to všechno napsala do takového seznamu, a teď opravdu jedu položku po položce od těch nejstarších pod, ty nejnovější, takže je možné, že k vám se prostě dostanu o něco později, než by se vám třeba líbilo, takže omlouvám se, ale určitě, určitě se budu snažit všechno to zprocesovat, ke všemu se dostat. A takže to je jedna věc. Děkuji moc, děkuji moc za lajky, děkuji za vaši podporu, moc si toho vážím, moc si toho cením a Uh, opravdu, jako fakt mě to dojímá. Někdy ty vaše komentáři jsou tak nádherné, že mě úplně stojí musí kůže na zádech. Tak to je jedna věc, kterou jsem chtěla říct. Moc jste úžasní. A potom další věc. Uh, já to tady říkám uh, taky skoro pořád. Tohle je tedy výklad na konkrétní dotaz, výklad na dotaz konkrétní osoby. Ale myslím si, že je možné, že se Tady v tom najde taky někdo z vás, že si v tom najde kus, dejme tomu, něčeho, co mu zarezonuje, kus, co si může vzít pro ten svůj život. Proto to tady zveřejňuji ve, ve formě všeobecného výkladu. Takže jestli s vámi něco bude rezonovat, vezměte si z toho, co potřebujete. A když budete mít pocit, že tohle není výklad pro vás, tak nechte to tady pro někoho jiného. Tak a teď už tedy půjdu na ten konkrétní dotaz. Zase mi ho poslala žena. A já budu vykládat z pozice ženy, ale nemusí to být výklad jenom pro ženy samozřejmě. Jestli posloucháte vy muži, tak přeberte si to prosím podle sebe. Pak jo, převraťte si to, jak potřebujete. A bude to teda výklad na vztahy. A ta žena se mě ptala na vztah se svým partnerem, se svým mužem. Se kterým má vztah, a není to, není to úplně vztah, jako, který by trval dlouhou dobu, který by trval roky. Je to poměrně čerstvý vztah, poměrně nový vztah, ale ona má pocit, že od toho začátku, že to bylo takové trošku turbulentní, ale jak kdyby měli oba dva pocit, že je, že prostě k sobě něco táhne, že chtějí ten vztah, teda, že chtějí na něm pracovat, ale pořád se nedokážou prostě zbavit, zbavit těch turbulencí a těch, dejme tomu, období, kdy to skřípe, kdy to tedy vázne, kdy ta komunikace neprobíhá úplně tak, jak by si, jak ta partnerka, tak ten partner představovali. A tahle žena se ptá na to, jestli tento vztah má budoucnost, jestli překonají to období tady těch, dejme tomu, turbulencí a jestli mají šance, šanci, že se ten vztah může posunout někam dál. Tak a jak když se podívám na ty karty, jenom tak jako s běžným okem a jen tak globálně to prostě zhodnotit, tak já bych řekla, že tady se potkali dva lidi, které něco spojuje, které spojují city, ale jak kdyby se potkali prostě dva lidi, kteří se v tomhle vztahu mají něco naučit, kteří prostě mají se naučit něco, co je posune dál, mají projít, dejme tomu nějakou zkouškou, a potom, jestli to zvládnou, jestli se teda zvládnou poučit tady z, těch, z této zkoušky, tak je může čekat něco moc hezkého. Ale jenom bude potřeba prostě vytrvat a nevzdávat to. Tady, tady takhle bych to schrnula, jo. A teďka pojďme si to probrat trošičku detailněji. Pojďme si probrat jednotlivé karty, co nám říkají. A uvidíme, uvidíme co, co, teda, co se ještě nezmíme dál. A máme tady tu dvojku holí. A ta by mohla znamenat, že prostě uh, ty, ty k těm turbulencím dochází, protože uh, ať už jeden nebo druhý nebo možná oba dva se nedokážou uh, pustit uh, nějakých svých, dejme tomu, uh, zažitých uh, nějakého svého zažitého chování uh, v tom vztahu a přena, uh, které třeba uh, jako znají z minula a přináší si to do tady toho na jejich současného vztahu. A teď jak kdyby oba dva tvrdohlavě prostě si trvají na svém a někdy tam prostě chybí taková ta schopnost té jako tolerance a přizpůsobivosti. Jo, jak kdyby prostě tam nebyla ochota přizpůsobit se tomu druhému. A oni, oni fakt jako, jak kdyby se křečovitě furt drželi nějaké té svoje hole, svojí holé a jak kdyby nevnímali, že tu moudrost, tu, tu prostě vnitřní sílu, tu, tu, tu moudrost toho celého světa, že mají v ruce, že ji mají tam v té druhé ruce, kde drží nějakou tu kouli. A teď můžeme si pod tím představit svět, můžeme si pod tím představit země kouli. A já bych řekla, že tam je prostě to moudro, které by měli jako v sobě oba dva objevit. Oni můžou být tak trošku jako paličatí, fakt, a a teď ta dvojka holí, ona může naznačovat i právě tu volbu, jo? jako zůstat tady v tom a stojí mi to za to, a nebo mám jako odejít. A teď nedokážu nedokážou se rozhodnout ani jeden, jak kdyby je v tom vztahu prostě zároveň něco drželo, ale zároveň něco lákalo do té dálky, kam, kam teda ta žena vyhlíží, a jak kdyby prostě opravdu nemohli se rozhodnout, mám tady zůstat tady v těch turbulencích a teda mě čeká někde tam v dálce něco, něco, lepšího. A tady s tou dvojkou holí oni prostě nedokážou to rozhodnutí udělat tak, tak, jak právě to říkala ta tazatelka, že pořád prostě je u sebe něco drží, pořád mají pocit, že, že teda na tom vztahu, že ho nechtějí vzdát, ale jo, No, a máme tady prostě uh, k tomu ještě osmičku pentaklů. A ta by mohla znamenat, že opravdu je potřeba uh, nějaké práce, že je potřeba na tom vztahu a na sobě každý ten partner prostě fakt jako intenzivně zapracovat k tomu, aby se nám dostalo nějaké odměny ve formě třeba fakt toho krásného období, ve formě toho zamilovaného období, ve formě toho štěstí rodinného, partnerského, životního, tak je potřeba prostě nějaké usilovné práce. Jo, vy tady tohle prostě nedostanete zadarmo. Někde to tak je, někde, Někdo se prostě potká a hned, hned to je jak lusknutím prstů, do sebe zapadne všechno, ale někdo musí nejdřív na začátku toho vztahu prostě obrousit nějaké hrany. On vám může tady s touhle kartou přijít. Dlouhodobý vztah a jako vztah, který by mohl být i finančně třeba výhodný pro oba dva ty partnery, jo. A mohl by to být krásný vztah, ale z toho začátku prostě vás čeká práce, práce, práce. Práce na sobě, na svém seberozvoji, práce na tom vztahu, vyjasnění si nějakých těch stanovisek, vyjasnění si prostě různých uh, postupů, vyjasnění si vůbec toho, jak třeba v budoucnosti bude uh, fungovat ta vaše Domácnost, jak ten vztah vůbec bude fungovat. Může tam docházet k nějakým rozepřím, ale postupně, právě proto, jak ti partneři se budou víc poznávat, začnou se víc jeden druhému otevírat. A potom prostě můžou zjistit, že našli v životě někoho, o koho se můžou opřít. A jako tady tahle karta prostě o to je o to je karta o práci já bych vám já bych vám hrozně ráda řekla že že hm, se vám to všechno jenom zdá, že prostě, že to, že to je uh, vztah úplně uh, parádní. Ano, jako jsou tam, ty, jsou tam ty úžasné vyhlídky do toho budoucna, ale teďka vás ještě čeká období fakt té práce, té hokny. Ale nevzdávejte to, nevzdávejte to, jestli to nevzdáte, jestli tenhle projekt, <laughs> jestli tedy o lásce a o vztahu můžeme mluvit jako o projektu a jestli to dotáhnete do konce, do nějakého prostě zdárného konce, tak, tak to může být fakt moc hezký. A, a říkám to i proto, že tady máme Eso Poháru. A jestli jsme se teda ptáme na vztahy, tak to je jedna z nejkrásnějších karet, která nám mohla padnout. Já to tady říkám pokaždé, když mi to, tahle karta padne. Eso Poháru je pro mě svatý grál. Je to prostě taková odměna, je to ohromné štěstí, které nám může přijít do života právě v podobě té lásky, právě v podobě toho partnera. Jo, Takže vy na jednu stranu opravdu můžete cítit, že vás k sobě něco přitahuje, že tam ta láska je, že tam prostě je plný pohár těch citů, že tam je ten gejzír citů, jo, fakt, fakt prostě něco, něco nádherného, něco opravdu nádherného. Ale na druhou stranu, teda s tou osmičkou Pentaklub je tam i ta práce. U vás to prostě tady, tenhle vztah bude o tom, že bez práce nejsou koláče a jestli na sobě nebudete pracovat, ale oba dva, jo, to jako nemůže být nevyvážené, že, že na sobě pracuje ten jeden a ten druhý se jenom veze. Měli by pracovat oba dva. A možná, možná to třeba bude tak, že na sobě, když na sobě bude pracovat ten jeden, tak zároveň bude jako pracovat na tom vztahu, protože víme, že změnou nějakých těch, dejme tomu, našich postojů toho, co si třeba přinášíme z té naší původní rodiny, toho té zátěže, toho, dejme tomu, neúplně žádoucího chování ve vztahu, které si přinášíme třeba od našich rodičů. Když, se, když na tom budeme pracovat, tak když se toho zbavíme, když se zbavíme toho něčeho, ať už je to třeba žádlivost, nebo nějaká hašteřivost, když na tomhle mákneme a nebudeme se to teda přenášet už dál do budoucnosti, tak my můžeme zároveň změnit chování toho našeho partnera. Jo, takže možná to, možná to může být vztah jenom pro jednoho z těch partnerů, ale spíš si myslím, že prostě opravdu na tom vztahu by měli pracovat oba dva. To je taková, to je taková asi jako nej nejspravedlivější, nejspravedlivější přístup, nemůže to být tak, že prostě ten jeden jenom maká, ten druhý se veze, potom by se ten, co maká, mohl cítit frustrovaný. Ale jako říkám, nějakým jiným přístupem, změnou našeho přístupu v tom vztahu můžeme krásně změnit i chování toho partnera k nám. A teď neplatí to jenom pro ty partnerské vztahy, neplatí to jenom pro manželství, platí to pro vztahy všeobecně. Jo, platí to i pro vztahy s lidma, třeba v obchodě s prodavačkou. Když se na ní budu usmívat, tak ona se bude usmívat pravděpodobně na mě taky. A jestli teda není nějaká zapškala a už, už prostě zabetonovaná někde v nějaké svojí pozici, oběti a tak. Ale já jsem nechtěla teď promírat prodavačky v obchodě. Pojďme dál na tady tenhle vztah. Takže máme tady tu práci, máme tady ty city. Teďka tady máme uh, další práci. Máme tady trojku pentaklu a to je právě to, proč si myslím, že vy jste se potkali proto, abyste prošli nějakou zkouškou, abyste nějak jako vyrostli a pak vás může čekat něco hezkého. A možná to jako tyhle lekce, kdy se teda máme my něco naučit nějakýma zkouškama, tak to tak trošičku koresponduje s tou naší představou o karmických vztazích. Uh, jo, možná jsou tam nějaké dluhy z, naši, z vašich jako minulých existencí, uh, možná je, jsou tam nějaké blokády uh, mezi vámi, které si táhnete z, z minulého života, a tady tyhle blokády, vy, uh, tady tyhle blokády je potřeba uh, prostě nějakým způsobem v tomhle životě uh, vyrušit, uh, dostat se přes ně, poučit se z, uh, z toho a pak vás uh, prostě fakt může čekat něco lepšího, jenom vytrvat. Jo? A tady tohle je právě karta, uh, která, by, uh, která do toho života zase přináší tu uh, zkoušku. Jo? Uh, on ten váš vztah fakt jako bude vyžadovat nějakou píli, vy se budete muset nějak jako uh, tak jak už jsem to říkala před chvilkou, domluvit se, domluvit se, jak vůbec budete fungovat, nějak se pokusit jako sjednotit. Ono z toho začátku to fakt jako vám dře, nejde to úplně hladce, nejde to úplně splavně. Tady tahle karta, když se traptáme na vztahy, tak ona je mnohem lepší pro ty vztahy spíš přátelské, než partnerské, než milenecké. Ale když padne pro dva milence, když padne pro dva lidi, kteří chtějí být teda v tom mileneckém vztahu, tak ona fakt jako znamená hodně dřiny, hodně té dřiny, ale když vytrváme, když opravdu tam trpělivě budeme někde pracovat dnem i nocí, a tak se nám může objevit něco fakt moc hezkého. A jako šance, když, se bavíme o pr když bychom se bavili o práci, tak tady by mohla být obrovská šance, když na sobě budu makat, když se budu učit, tak dosáhnout prostě nějakého mistrovství. A teď si to naaplikujte na ten vztah, jo. A já si myslím, že se vyplatí na tom makat. Že se fakt vyplatí na tom vztahu jako opravdu makat, že to je jako dobrá volba, že to je dobré rozhodnutí. A. Máme tady tu ještě sedmičku poháru jo? a sedmička poháru to není úplně dobrá karta, pokud jde o vztahy a vlastně to není dobrá karta, pokud jde o cokoliv, protože ona může znamenat, že my jako máme nějaké iluze a teďka, Teď to právě může znamenat to, že oba dva ty lidi přichází do toho vztahu s nějakými svými představami, které můžou, nemusí třeba vůbec jako odpovídat realitě a nemusí odpovídat tomu, co si o tom vztahu představuje ten druhý partner, co od toho vztahu ten druhý partner očekává. A možná, že ta práce, o které já tady od začátku mluvím, možná, že ta práce bude i o tom, že vy si tady tohle máte nějakým způsobem jako vyjasnit. A prostě si fakt to všechno vyříkat, být k sobě naprosto upřímní a vyříkat si úplně do detailu naprosto všechno. A tra možná vás ta karta trošku varuje před uh, nějakým nadsazeným očekáváním jo, na toho partnera. A neočekávejte od něj víc, než on bude schopen uh, splnit. Uh, protože pak by mohlo přijít nějaké prostě kruté vystřízlivě a pak možná třeba přicházejí ty hádky. Jo? Když vy čekáte něco, uh, co ten druhý vlastně ani jako... Uh, uh, co ten druhý, o čem druhý neví, že vy chcete, aby to udělal, tak potom jako můžete být zklamaní. Když něco chcete, když třeba chcete, aby vám na mdž na md, na md, na md přinesl květinu, když vy tady tohle teda očekáváte, tak ono možná by bylo dobré tomu partnerovi tak jak naznačit anebo říct. Hele, potěšilo by mě, kdybych prostě dostala tady karafiát nebo růži, bylo by to, bylo by to strašně fajn. A ne jako uh, se potom užírat a on mi tu kytku jako nedal a to je teda pěkný parchant a všechny moje kamarádky to kytku dostali a tak dále a tak dále. A teď si to naaplikujte na cokoliv, na cokoliv, na jakékoliv očekávání, které vy od toho vztahu a od toho partnera uh, můžete uh, mít. Jo, Hmm. Vy možná můžete taky mít nějaké nepříjemné zážitky z minulosti, z těch minulých vztahů, které si přenášíte sem do tady tohle vztahu. A to je taky potřeba nějak jako nechat v té minulosti. A... Já jako nevím, jaké, jaké, jste měli zkušenosti s těmi svými předchozími partnery, ale myslím si, že každý z nás prostě projde nějakýma zkouškama, každý z nás má nějaké šrámy. A teď o to fakt jako ty vlastnosti, které ten váš ex-partner třeba měl ty špatné vlastnosti, jestli třeba se choval hrubě, tak... Nechte to v té minulosti, neaplikujte si na toho svého současného partnera ty vlastnosti, které měl ten váš ex-partner. To můžete ten vztah taky jako blokovat a můžete tam, tam Tady tohle, tam může prostě kazit tu atmosféru. Takže i o tomhle je možná ta práce, prostě máknout na sobě, udělat si, dejme tomu, třeba nějaké rituály odpuštění a opuštění té minulosti a fakt už to nechat za sebou a nepřenášet si to, nepřenášet si to do toho vztahu. Můžou to být i ty, jak jsem mluvila, o těch, dejme tomu, návicích z té vaší původní rodiny, o těch vašich rodičů, jo? prostě nějaké vzorce chování, které si můžete táhnout sebou. A něco, co je nežádoucího a něco, čeho je potřeba se prostě zbavit. Já si myslím, že tady tenhle vztah vám dává jednu obrovitánskou šanci. A obrovitánskou šanci vyrůst duchovně. Jo, fakt máknout na sobě, protože ono vás to bude motivovat. Ono vás bude to, že toho partnera máte rádi, že vám na něm záleží. Tak ono vás to bude motivovat k tomu, abyste se snažili být co nejlepším partnerem pro něj. Takže paradoxně prostě přes tady tyhle zkoušky vy můžete krásně vyrůst, jo. A tohle prostě, tohle fakt stojí za to, podle mě. A teď máme tady to eso mečů a to by právě mohlo vám symbolizovat to vyjasnění, to vyříkání si to, jo. Meče jsou prostě o komunikaci, takže tady fakt v tomhle vztahu více než v jakémkoliv jiném bude potřeba té komunikace komunikace, která by neměla jako váznout a fakt nic prostě před tím partnerem nezatajujte. Všechno si to na rovinu vždycky jako vyříkejte. A ty, ty debaty, oni jako můžou být někdy živé. Můžou, já nechci říct, že je to jako bude, m, že to můžou být úplně hádky, ale a, když to budete v sobě dusit, když si to nevykomunikujete, a, tak to nemusíte posunout dál. Takže vy podle mě tady s touhle kartou ESA jako, přináší začátky, začátky krásné, ale teď si musí jako něco rozetnout. A možná to ESO mečů vám říká, že vy opravdu si budete muset jasně stanovit nějaká pravidla v tom vztahu, aby to mohlo fungovat. Hmm ono s tímhle SM mečů může dojít k nějakému prostě rozhodnutí, k nějakému rozuzlení, jo. A já si myslím a, a, a k těm novým začátkům, jo. A teďka pořád si myslím, že, že tohle je prostě příležitost, kterou byste měli chytit za pači si, že tohle je příležitost, kterou by byste měli prostě chytit, protože vás může čekat fakt něco hrozně hrozně pěkného. A proč to říkám? A máme tady ty poslední dvě karty, které mluví o štěstí a o úspěchu. A karta čtyřka holí. Prostě nádherná karta. Nádherná karta, která mluví o splnění. A může mluvit o splnění nějakého úkolu. Jo? Takže pak vám může říkat, že vám se podaří splnit ten úkol, který jste dostali tím, že se vám do života dostal nebo přišel vám tady tenhle vztah. Že vy, vy prostě, ta vaše duše třeba si vzala na sebe úkol vyrůst díky tady tomuhle vztahu a vám se to s tou čtyřkou holí může splnit. A pak už vás může čekat takový ten pocit jako toho návratu domů. Jak kdyby najednou jste prostě se u toho partnera začali cítit jako doma jako kdybyste se vrátili někam, kam prostě od počátku věku patříte. A tahle karta, ta by vám mohla přinést prostě fakt tu svatbu a tu konečnou harmonii. Když si máknete, máknete si na sobě, máknete si na tom vztahu, tak vás může čekat fakt něco hodně pěkného, nalezení toho daru, jo. A partnera, který vám prostě, který vám a vaší společnosti dává přednost před čímkoliv jiným. A fakt hodně perspektivní a šťastný a svazek. A zase znovu, asi po 151. zopakuju, a to stojí za to. No a šestka holí, šestka holí, prostě mám k tomu vůbec něco říkat. Vidíme tam chlapíka, který sedí na koni a oslavuje nějaký úspěch. Lidé možná kolem jásají pozvedají prostě ty, ty holé, aby ten jeho úspěch oslavili. Tohle je jedna z nejpozitivnějších karet malých arkán, a ona mluví o splnění nějakého přání, o dosažení cíle, o tom, že je co oslavovat. Takže fakt jako puste se do toho, puste se do té práce, protože vám to bude stát za to. Já vám neslibuju ten úspěch a tu svatbu a to štěstí teď hned, ale pak to může být hodně krásný, fakt jako hodně pěkný. Ona tady, tahle karta zase um, může naznačovat svatbu a jestli teda budete procházet v tom vašem vztahu nějakými problémy, tak díky tady téhle kartě oni se můžou ty problémy rozplynout, oni se jako můžou vyřešit a vy v tom vašem partnerovi můžete mít prostě potom fakt jako podporu takového spojence, oporu, oporu do života a fakt jako tam může pak dojít k nějakému souznění, no asi pak jako je, musíte si určit ty hranice, musíte si určit to fungování toho vztahu, jasně si to všechno stanovit a potom, potom to, půjde jak, potom to půjde prostě samo, protože vy ten společný směr máte tam ten společný směr podle mě od začátku, od začátku jako je. A jenom vy jste možná k tomu směru volili díky, dejme tomu tomu, že jste vyrůstali třeba v úplně jiném prostředí nebo setkávali jste se s jinými zkušenostmi během toho vašeho života, tak vy jste k tomu společnému směru volili oba jinou cestu a teďka, kdybyste se tvrdohlavě prostě snažili tomu druhému vnutit, že ta vaše cesta je ta správná. Pokud najdete kompromis, tak prostě ten směr, ten cíl může být dosažená, jo? může být mission completed úplně, úplně krásně a fakt jako bude, můžete mít pocit, že, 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 jako, že jste dosáhli nějakého vítězství. A já vám to strašně moc přeju, jo, protože tady tenhle vztah, to je něco, jako to není, to, není ten gejzír těch citů, nebo prostě to ten výbuch té sobky, těch, těch emocí, který teda vybuchne, je to nádherný, je to obrovský, je to jako supernova, ale za 14 dní, o tom nevíte, za 14 dní, kdyby ani nic takového ne neexistovalo. Tohle je něco, co má prostě perspektivu. A. Jo, přeju vám to, moc vám to přeju. Já neříkám, že to půjde teďka jako hnedka od začátku hladce a že to hnedka půjde od začátku na tom růžovém obláčku, že si popujete, ale jednou vás možná ten obláček čeká. Já se ještě vytáhnu, a se omlouvám, že jsem si tady nepřipravila tu knížku ke kartám kouzelné mapy, tak jsem si pro ní musela hrábnout. A my tu máme ještě teda na nějaké, dejme tomu završení, na tu konečnou tečku kartu úklid domu. A ta zase, já vím, že tady mluvím pořád o práci, ale prostě jako tak to asi je, a ta vás vybízí k tomu, abyste něco uklidili doma. A teďka m, a, jako není potřeba udělat generální úklid a prostě ta všechny rohy a, a, a vyklidit, vyklidit, já nevím, spod, spoza postele, třeba ponožky zakopané, které tam zůstaly a pomývat okna, a aby ten partner teda se u vás cítil dobře. Tohle a, Jo, to, ono to bude fajn, budete se cítit líp, když to uděláte, ale já si spíš myslím, že tady je potřeba udělat nějaký úklid vnitřní. Úklid uvnitř sebe. A zase se vracím k tomu, k těm, dejme tomu, nějakým emocionálním blokům, které bude, na kterých bude potřeba zapracovat. A aby se u vás ten váš partner cítil dobře. A teďka teda hovořím o, tu, o, tě, o té duši, jo aby se s tou vaší duší, ten váš partner cítil dobře, bude potřeba prostě vymést nějaké, dejme tomu, emocionální bloky, nějaké ty staré vzorce toho chování, které si táhneme a třeba už po generace z té naší rodiny, tak možná bude potřeba to vyčistit, skončit s tím, aby jsme to už prostě nepředávali těm dalším generacím a hlavně, aby nám to nezasahovalo do, nebo vám to nezasahovalo do toho vašeho současného vztahu. Jo, takže jo, čeká vás prostě, čeká vás práce, ale potom za to prostě dostanete fakt nádhernou odměnu. Já vám ještě přečtu, co říká kniha o té kartě 37, o kartě UE, pardon, o kartě Úklid domu. Tak pojď, já to vůbec nemám nalistovaná, teda nejsem připravená, dneska jsem na to úplně zapomněla. Tak pojď, už jsme tam, už jsme tam. Tak, dobře, dobře. Úklid domu. Je na čase uklidit harampádí a udělat místo pro lepší věci. Když se k vám dostane karta uklid domů, je na čase zbavit váš život zbytečností. Zbavte se nepotřebných věcí ve svém fyzickém domově a odhoďte to, co už nechcete a doopravdy nepotřebujete. Je něco nedokončeného, čemu byste měli věnovat pozornost, Myšlenky, vzpomínky a citová břemena se z vašeho domu také musí vymést. Vaše svědomí musí být čisté, abyste se mohli po, svě po světě pohybovat svobodně. Udělejte jarní úklid a užívejte si pocit svobody, protože děláte místo mnohem lepším věcem. Podívejte se znovu na to, co jste odmítli vyhodit, a buďte k sobě upřímní co se týče hodnoty těchto věcí. Buďte upřímní. Uklidte dům. Já ještě přečtu tu obrácenou pozici. A proč lpíte na věcech, které vám připomínají minulost? Je váš dům zaplněn předměty, které vyvolávají špatné vzpomínky? Máte sklony přitahovat nešťastné lidi, kteří se potřebují vyléčit? Pokud jste zapojení do tohoto typu citového projektu, přestaňte s ním. Teď hned a uklidte si dům. To, že vás někdo potřebuje, vám nepřinese to, co to opravdy potřebujete vy. S tímto poznáním, dokonce i když zpočátku nebudete schopni zbavit se nadbytečné fyzické a citové zátěže, se budete cítit skvěle. Odhoďte zbytečné věci a dovolte, aby vám vesmír přinesl lepší. Udělejte si prostor. Vesmír nemá rád vákum a odpoví na váš domácí úklid tím, že naplní váš dům tím, co vám nejlépe poslouží. <laughs> Já myslím, že to vůbec nemusím rozebírat. Vůbec to nám prostě schrnulo. Tady tahle karta zase nádherně, to, o čem jsem tady mluvila. Ukl uh, Uklidte si ty bloky, a vymeďte si je pryč a nějaké ty věci, které si třeba nesete z té minulosti a ten vesmír on vám tam místo nich do toho vašeho vnitřního domu a přinese něco, co tady tomu vašemu vztahu a vůbec vašemu životu a vašemu štěstí bude sloužit mnohem líp moc vám to přeju a jsem hrozně ráda, že tady teď po nějakých negativnějších výkladech máme něco, z čeho mám fakt jako radost, a z čeho mám nádherný pocit. A, takže já to v sobě nechám tak trošku doznít a popřeju vám nádherný den všem, nejenom tazatelce, ale všem mějte se krásně, mějte se rádi a někdy zase příště. Ahoj!